Čiči čau, já jsem se neček 11 Gengi, prostě já zvítám u dalšího random logu a právě jdu samozřejmě tradičně ze školy, jak jinak, klasická random logovací cesta. Dneska jsme to měli, no, nedalo by se říct až tak strašně náročný, protože vlastně, no ale spíš prostě končíme docela pozdě večer, takže tady máme jakože to od 2 hodiny, ale i tak prostě. A ještě ta 2. hodina, to jsme měli suplování, takže jsem ten čas využil zase na úpravu videa. A potom máme vlastně mezi odpoledkou a do poledním vyučováním 2 hodiny volno, tak jsem si koupil nějaký oběd nebo něco a potom jsem se věnoval zase úpravě videí, že tam máme takový jakoby školní klub, kde máme prostě stoly, kompy a tak, tak jsem si tam vzal noťaz, že jo, a pustil jsem se zase do úpravy a pokračoval jsem v tom a tak jsem tam to docela jako stihl v pohodě, protože jsem to vlastně dodělal a ještě mi zbývala hodina času, tak jsem ten čas využil velmi výjimečně na učení a sice jsem potom teda zjistil, že my jsme z toho měli tak jako psát, pak jsem teda zjistil, že až potom prostě na tom předmětu, že jsme to z toho psali trošku jinak, než jsem předpokládal, ale tak ty znalosti jste snad neztratěj, no, nevadí. No, tak hodit se to někdy snad bude. No, nevadí. No, každopádně i hned, jak jsem to video doupravoval, tak jsem ho dal renderovat. A pak jsem ho renderoval i při hodině, jsem to prostě nechal jenom běžet, ten render, že jo, a měl jsem to na nabíječce, takže pohoda. A potom, jak skončila hodina, tak mi zbylo zhruba nějakých možná 15 minut toho renderu už jenom, tak jsem si říkal, OK, tak to nechám. Tak jsem si akorát to dal do tašky, tu tašku jsem nechal tak nějak ze zhora pootevřenou, aby tam to mohlo chladit. A v pohodičce, v tramvaji jsem to ještě vyndal, abych to měl klidně a mohlo to líp chladit ještě. A měl jsem to krásně vyrenderovaný, takže. Že už to mám vyrenderovaný, jakmile přijdu domů, tak to dám uploadovat. Asi ale až potom randomu, protože aby to nespomalovalo se navzájem. Takže nejdřív uploadnu tenhle random a potom uploadnu ten let's play na The Sims 4, teď on to bude. Takže na to se můžete dneska těšit a potom budete mít zítra Assassin's Creed 4, jak už jsem říkal, jak to bude takhle na střídačku. Takže zítra to bude ještě víc v pohodě, protože zítra totiž máme, normálně bych měl 4 hodiny, jenomže bohužel, protože normálně jakože ta 4. hodina se supluje, nevím, proč nám to nemůže odpadnout, každopádně prostě 4. hodinu máme suplování a to je fyzika, tak to máme suplování, takže to si sebou možná vezmu nějaký materiály zase na videa a budu zase dělat na videu jakoby na ten zítřek, tak zase nějak využiju ten čas a po první 3 hodiny máme PCV, což je praktický cvičení takový, to tam máme teďkon my dílny a třeba tam tavíme, koveme a takovýhle věcičky. No a tak jako jde, to sice se mi tam moc nechce, protože to je vlastně jenom vlastně, co se týká učení, tak tam vlastně půjdu jenom na to PCV, takže nevím, jestli to mám úplně cenu, ale tak jako OK. No, pak bude samozřejmě víkend, to už bude pohodička a další týden celý volno, takže to konečně si zase odpočinu nějak. A tu dělám taky věci, které jsem chtěl už dodělat dávno, jak už jsem říkal v minulém randomu. Konečně prostě udělám to video z toho Švýcarska snad, potom i ten speciál ke 30 000, ten už udělám možná i o víkendu, pustím se do toho co nejdřív a samozřejmě taky natočím spoustu videí, abych pak měl třeba zásobu i na dobu potom, protože pak zase třeba budu nějaký písemky jako čtvrtletní a tak, takže abych tam měl na tu dobu zásobu trošku a pak abych nemusel, abych to prostě stíhal každý den normálně dávat videa, i když se budou psát třeba nějaký písemky nebo něco, protože to bych to potom asi pravděpodobně moc nestíhal. Protože když musíte ještě se učit na písemky, tak pak už většinou ty videa tolik, to se potom většinou už nestíhá moc. No, ale zase něco nám možná i odpadne a tak, takže já si myslím, že to bude celkem pohodička. Snad jo. Dneska, jak přijdu domů, tak dám teda samozřejmě to uploadu a všechno a tak dále. A co udělám potom? To nevím ještě, možná, že se částečně pustím už i do té úpravy toho zítřejšího videa, mohl bych, anebo si budu prostě jen tak chillovat, protože to si můžu taky dovolit, ne? Nebo bych možná mohl taky, no, něco natočit už asi ne, protože na to zase až tak energie teď nemám, to spíš zítra určitě něco natočím, možná jsem z 4 zase, tam je teďka poslední dobu rozbaví, a je to taková rekordní série, co se týká počtu dílů za nejkratší dobu, protože si vemte, že asi měsíc a půl, možná to trvá zhruba ta série, myslím, že měsíc a půl a už máme kolikátý díl, už máme 14. díl, myslím, že dneska bude 14. díl, myslím, že pokud se nepletu a to si myslím, že je fakt dost na to, že to je vlastně měsíc a půl, protože dřív jste měli klasicky, když jste měli 4 díly, jak to bylo takový pravidelný, tak jste měli 4 díly prostě měsíčně a tím pádem vlastně byste za tuhle dobu měli tak možná 6 dílů, jo, a teď máte 14 prostě, jo, takže
Takže fakt hodně dílů na to, jak dlouhou dobu ta série trvá. Teď konečně budete mít taky to video nějakou dřívější dobu, nebudete to mít až někdy v noci. Sláva, protože jsem tomu prostě mohl věnovat ten čas ve škole, takže to se hodí. No, teď to celkově tak dobře vycházelo, že to je zase výhoda toho, teda ono to není ještě taková výhoda ve výsledku, ale aspoň se dá nějak využít ten čas, když máme 2 hodiny volna teda, tak můžu ještě i upravit video a tak. Tak kdybychom to měli radši v kuse třeba nějak, nebo měli jenom 1 hodinu volna, tak bych se zatím najdl a až ráno potom mohl, teda ráno, po škole to mohl věnovat ten čas, ale tak to nevadí. To nevadí. Myslím, že jo, ještě jednou vám připomenu ten dotazník, nevím, kdy to budu uzavírat, to vám řeknu až v nějakém randomu. Takže vám ještě jednou připomínám, pokud náhodou nevíte, pokud jste o tom neslyšeli, v popisku videa bude tam mít takový dotazník. Pokud nevíte, o co se jedná, tak můžete čeknout předchozí randomy, nebo to tam máte popsaný, o co se jedná v tom dotazníku, ale jenom tak ve zkratce. Je to o tom, jaká je vaše nejoblíbenější série a připomínám, že se hodnotí bodama a ne známkama. Čili čím víc bodů dáte, tak tím jakoby označujete, že se vám líbí víc ta série. Prostě 5 bodů je nejvíc, jakože prostě pro vás nejlepší ta série. 1 bod není jako jednička ve škole, ta jednička tam to není jako jednička ve škole, jakože nejlepší, ale ta jednička je jako 1 bod, to znamená, jakože to je prostě nejhorší. A potom bude vyhodnocení, vypočítám potom průměr a ta série, která bude mít nejblíž ten průměr 5, jako 5 bodů, tak ta vyhraje. A ta bude prostě na prvním místě, bude tam takový žebříček a v nějakém videu vám to řeknu. Nevím, kdy to uzavřu, ale to vás budu ještě informovat o nějakých randomech. Nevím, jak teď bude moc randomím, protože většinou, když nechodím do školy, tak potom randomy až tak často nejsou, ale tak zítra předpokládám, že random bude. A uvažuji, jak moc budou randomy třeba potom příští týden, ale tak možná budou nějaký z domova a možná nějaký zvenku, to se uvidí prostě podle toho, co všechno budu dělat a tak. Ale určitě budu dělat na spousty videích, takže se budete mít určitě na co těšit a bude zase pár takových těch videí, co prostě jsem chtěl už dávno udělat a nebyl na to teď čas, protože to prostě třeba je potřeba tomu věnovat fakt i několik víc hodin a hlavně ten speciál ke 30 000. Jsem zvědavý, jak bude dlouhej a jak dlouho bude teda to upravit, ale to nechte se překvapit, jak to bude. No, ale už je celkem na času, aby ten speciál byl, protože když se vezmete, že kolik máme teď už přes 31 500 odběratelů a to je za 30 000, jo, tak to už je taky celkem později. Většinou jsme měli ty speciály vždycky úplně přesně na tu hranici, ale my jsme rádi, že jsme se vůbec tak nějak jako sešli a dohodli a já si myslím, že to vůbec nevadí, aspoň to bude promakanější prostě a není to taky narychlo prostě. Takže takhle pohoda, ještě náhled samozřejmě udělám a tak dále. To dneska udělám i náhled na svém 4 vlastně, to udělám při tom, co se to bude uploadovat. No a to je asi všechno, co dneska jinak udělám, tak bude takový to chillování, pak se má nějaká úprava, možná budu dělat na tom webu, to se uvidí, už tam až takový moc věcí, no, jak se to vezme, ale tak blíží se to snad do nějaký finálnější formy, ale ona je nevýhoda, takže já jakoby na tom dělám, a teď dejme tomu prostě mě napadají další myšlenky, jak to zlepšovat, takže v podstatě jakoby nikdy to nedoděláte, protože děláte na tom, teď si říkáte, tohle by bylo lepší udělat takhle. Tak si řeknete, OK, tak to přidělám, tak to zase začnete přidělat. A trvá vám to nějakou dobu, tak vám zase napadne nějaký nápad na něco dalšího, a tak dále. No, tak uvidíme, jak to dopadne a kdy to všechno bude. No, uvidí. No, ale já myslím, že už to nebudu protahovat v tomhle randomu. Řekl jsem vám snad všechno, co jsem chtěl. A pokud se vám tadyhle ten random teda líbil, ohnojte video lajkem, pokud chcete být informovaný o další videí z kanálu Gamekeeper.cz, dejte odběr nebo subscribe, já se vás budu těšit, v popisku videa ještě jednou připomínám, máte ten dotazník a co jsem se dělal naposledy, tak tam to bylo hned nějak po natočení toho předchozího randomu, tak tam hlasovalo přes 300 lidí, což si myslím, že je za takovou krátkou dobu fakt hodně lidí, takže ještě jednou děkuju všem, co to vyplňovali a vy, kteří jste nevyplňovali, tak vás ještě poprosím o to, abyste to vyplnili, protože tím dáte vědět, jaká série vás nejvíc bavila, nebo jaká série vás nejvíc baví z těch, jsou tam i ty aktivní, i ty neaktivní, i ty občasní, i ty, co ještě nebyly ani nikdy, takže i budoucí hry a celkový porovnání, o jakou hru máte největší zájem. Tak jo, ale, takže já se s vámi už teda rozloučím, ještě v popisku videa máte ještě kromě tohohle i Facebook stránku, tam se dozvíte o nových videích, random logách, celkově všech videích, informacích a nějakých třeba herních srazech a tak dále a důležitých věcech. Dobře, loučím se teda už, ale a čau.